Já si myslím, že parlament hlavně v té době pandemické opravdu byl hlasem občanů. Snažili jsme se o to, aby třeba nedocházelo k zavírání hranic napříč Evropskou unií, aby obchodníci mohli nadále plynule obchodovat, aby kamiony nestály fronty na hranicích, aby Češi, když odjíždějí buď to pracovně nebo na dovolenou za hranice, měli k dispozici aktuální informace z té které země. A v tomhle budeme pokračovat. Česko bude přejímat to předsednictví po Francouzích, kteří mají velmi ambiciozní agendu, takže se uvidí, co všechno vlastně stihnou oni uzavřít. Určitě na nás padne vyjednávání opravdu klíčové legislativy v oblasti zeleného údělu. Těch 12 legislativních návrhů, ať už se týkají klimatu obecně, ať už se týkají třeba zákazu prodeje spalovacích motorů, ať už se týkají biodiverzity a tak dál, tak to jsou věci, které bude řešit české předsednictví. Já jako člověk, který dlouhodobě se věnuje i obchodní politice, vyjednávání smluv mezi Evropskou unií a třetími zeměmi a tam zrovna ambici Francouzů moc nevidím, tak bych byla ráda, kdyby třeba tohle se stalo jedním z těch témat, které Česko vrátí do hry, kdy ukáže vlastně na důležitost toho, že je potřeba pro naše exportéry, pro naše podniky sjednávat dohody se třetími zeměmi a přinese do té debaty ten náš, bych řekla, velmi liberální pohled na obchodní dohody.